Když si dneska chcete něco koupit, jednoduše se vydáte do obchodu nebo si sednete k počítači a vybíráte. My se dnes ale vrátíme do doby, kdy výběr v obchodech byl pramalý a některé druhy zboží v nich Čechoslováci nenašli vůbec. Nebyli bychom to ale my, abychom si s tím nějak neporadili. V dnešním retru vám ukážeme, jak se za socialismu dalo sehnat téměř všechno. Dozvíte se, jak vznikla a fungovala šmelina. Aféry se jaksi zatajovaným zbožím nebo zbožím ve skladech, které nebylo dávano na pulty, byly využívány obecně jakoby součást boje proti třídnímu nepříteli. Uvidíte, co všechno se schovávalo pod pultem. Ono prakticky nic nebylo, ale skoro všichni sehnali to, co potřebovali. Řekneme vám, jaké zboží se dalo sehnat na hudební burze. Nejenom ten strom byl obložený těma deskama, ale tady všude, co chodíme, tak všude byly prostě na zemi desky. Stáli jsme tady, i když třeba bylo minus 20, nebo lilo, cokoliv, nic. Žádná změna počasí nemohla odradit lidi, aby tady stáli na té burze. 50. léta byla plná vzletných frází o urputném budování, jenomže těch se člověk nenajedl. A tak někteří podnikavci začali využívat nedostatků na trhu a obyvatele zásobovali sami. Podívejte se, jak to tenkrát fungovalo. Všichni poctiví občané v továrnách, na poli, v úřadech se snaží pomoci podle svých sil při výstavbě naší republiky. Je však hodně těch, kteří dovedou využít každé příležitosti ke kořistění a poškozování zájmu celku. Nový Bidžov Ferdinand Loužensky tvrdil, že textil není a nebude a měl ho ukryto za 6 milionů korun. Kolik poctivě pracujících by se obléklo jen z tohoto skladu? Šmelina, nedostatek, rozdíl mezi nabídkou a poptávkou, to bylo něco, co bylo prostě zabudováno přímo v genech toho ekonomického systému komunismu, centrálně plánovaného, a všechno bylo v rukou státu, byla snaha všechno jaksi řídit racionálně na základě racionálních ekonomických kalkulů, předvídat, jaká bude za 5 let poptávka potom nebo potom, ale ono to takhle vůbec nefungovalo. Před obchodmi stojí ženy v dlhých frontách a čekají na textilí. Poctiví obchodníci nemají pre ně tovar, hoc aj vyrábáme textilí dost. Látky sa strácají v prepadlištiach čierneho obchodu. Na uliciach v Žiline zaviedli schránky, do ktorých majú ľudia dobrej vôle dávať údanie na šmelinárov. Já si spomínám jako kluk. My jsme tehdy bydleli ve Slapech na vesnici. Měli jsme tam drogérii a tam jenom byla výloha. Prostě zatčený šmelinář a co všechno jako našmelil. No, když já si to pamatuju, jako by to bylo včera, no tam byl pytlík z rejže a 4 krabice cukru a ten člověk dostal, co já vím, no 15 let na tvrdo, že? No byla to taková doba. Podívejte se na ně ještě jednou. To jsou ti, kteří nám kradou dárky z podvánočního stromku. Jejich je vina, že není všeho dost pro všechny, že třeba právě vaše dítě nemá dost mléka. Ta poválečná situace samozřejmě tomu velmi nahrávala, bylo vázané hospodářství, to znamená byly pevně stanovené ceny, určitou část zásob prostě museli ti obchodníci prodat na lístky, tedy za ty předem stanovené ceny, a samozřejmě se velice vyplatilo to prodávat jinak, prodávat to za vyšší ceny na volném trhu. Skladiště zboží zabaveného šmelinářům ukazuje, že černý trh připravuje spravedlivou distribuci o milionové hodnoty. Všechno toto zboží patří nám všem za normální ceny. Kdo o ně okrádá své spoluobčany, zasluhuje nejpřísnějšího trestu. Od 50. let dál potom ta šmelina už nebyla něčím, co by se tak vynášelo na veřejnost, co by se stalo součástí komunistické propagandy. Bojujte proti těmto cizopasníkům nemilosrdně. Chodíš třeba nakupovat do Suprafonu taky? To nechodím. A proč? Protože tam neseženu to, co třeba seženu tady. Jsem
hrozně rád a hrdej, že se mě podařilo tu věc zachytit, jo, protože ono to nebylo jednoduché rozhodování, jo, protože já jsem si velmi dobře uvědomoval, že ty lidi mě částečně budou brát za fízla. Jo. A to vás taky brali, to víme. Jo. Fakt, že jo. No. Na škole oni si mysleli, že točím úplně nějaký jiný film, jo? Protože mě to nejdřív zakázali, tak já jsem řekl, dobře, natočím podle nějakých Mladýho světa, jsem napsal jiný námět a přesto jsem začal jako realizovat to, co jsem jako původně měl v záměru, a to bylo právě ten stav kolem té svobody muziky a prostě vydávání desek a tak dále. No a situace byla taková, že když jsme tam přišli s tou kamerou, no tak já jsem se opravdu vnitřně chvěl, protože jak říkám, věděl jsem, že část lidí mě bude považovat za fízla, věděl jsem, že se dostanu do zorného úhlu těch estebáků, který tam chodili, a věděl jsem na druhou stranu, že se to zachytit musí. Jo? Takže jsem jako sváděl nějakou dobu jako vnitřní boj, jestli na to mám právo nebo nemám, jo? Protože i to, že jsem třeba ty lidi nafilmoval, tak mohlo třeba, kdyby to zabavili, sloužit něčemu. Jo? Ale já jsem věděl, že oni je mají stejně nafilmovaný, jo? Že vlastně ta policie to monitoruje. Jo? Takže já jsem se rozhodl a vzal jsem na sebe tu zodpovědnost, že to teda natočím. Jo? Ta situace byla jako docela napínavá v tom, že tam se teda zase projevil takovej jako povahový rys toho národa, že vlastně nejbojovnější člověk byl, počkej, on tě dá někdo do držky. Jo? Počkej, on tě někdo, ale do držky mě nikdo nedal teda, jo. So you thought you might like to go to the show. Takže já jsem tam opravdu se staženým zadkem jsem absolvoval tu 3/4 hodinu, prostě co jsme tam s tou kamerou, s tím Vláďou Holomkem chodili, a měli jsme z toho opravdu divný pocit, ale dneska, a to už se mě potvrdilo dávno, byl to jako hrozně důležitý čin. Všichni soudruzi víme, jak je na tom náš vnitřní trh. Lidé otráveně zhánějí průmyslové zboží dlouhodobé spotřeby v nejrůznějším sortimentu. Chybí zápalky, dětské pleny, ložní a dámské prádlo a tak dále a tak dále. Mana, mana. Mana, mana. Mana, mana. Když měl člověk dobré kontakty, dokázal za socialismu sehnat téměř všechno. Značkovou kosmetiku, elektroniku, modní oblečení. Stačilo mít známou prodavačku. Nebo mít známého, co má známou prodavačku. A nebo mít známou, co má známého, a ten má známou prodavačku. A pak už stačilo rozhodit sítě a požadovaný výrobek na vás za nějakou dobu čekal na prodejně. Samozřejmě, že pod pultem. Kvalitních uzenin, dobrého vepřového či hovězího, nikdy nebyl nadbytek. O telecím ani nemluvě. Ale pro známé mívá řezník občas pod pultem šunčičku, i to telecí. Nejste jeho známý? Nebo jste ho dokonce upozornil, že se přepočítal? Příště pro vás pěkné maso nemusí být vůbec. Ono to přece jen nebylo tak, že banány nebo pomeranče nikdy nebyly. Oni čas od času byli, někdy zase nebyli, někdy jste musel někoho znát, někdy tam byly fronty a bylo samozřejmě výhodné být za dobře s prodavačem a moci to koupit třeba za pár korun dráž, ale bez fronty a bez čekání a s jistotou. Mít známýho v obchodě tenkrát v té době, to byl dobrý artikl, teda si myslím já, protože i já jsem byla zákazník v jiných odděleních a v jiných obchodech, a když člověk tam měl známýho, tak si myslím, že spíš měl tu šanci něco sehnat, protože mohl i tomu zákazníkovi, tomu prodavači mohl zase něco vrátit tím, že mu poskytl tu službu z toho svého oddělení. V Praze ve Vodičkově ulici před 11. hodinou. Přišel kefír. Tak víte, my jsme byli taková rodina, hodně na knížky, no tak my jsme měli paní knihkupcovou,
No a ta nám schovávala prostě knížky, že vždycky. A máte taky poslední detektivky, které vycházely nyní v nakladatelství Odeon? To jsou vždycky ty tři detektivky dohromady v té jedné knížce? Ne, jsem vzdala na to stát frontu. Proč byly ty fronty příliš dlouhé? No, myslím, že ano. Si vybavu jednu takovou scénku. Já jsem tam nějak tenkrát u ní byl a přišel nějaký pán, a že by chtěl Ed McBaina, detektivku. Ona řekla, cože? Vy chcete Ed McBaina? Pane, já vás tady vidím poprvní. A vy přijdete a chcete detektivku. Podívejte, tady pan Neff, ten si kupuje nauční knížky, ten si kupuje historické knížky, tak ten má právo na detektivku. No, taková groteskní historka to byla, no, ale prostě byla to taková doba, no. Včera jsme se s kamerou a pracovníky výboru lidové kontroly ONV vypravili do velkoprodejny potravin Vysočina na největším jihlavském sídlišti. K dostání bylo kolem 6:30 ještě mléko i chléb, chyběly však rohlíky. Vedoucí směny k tomu uvedl, že špatně odhadl situaci. Zavolali nám, že jsou banány, tak se jedna prodavačka uvolnila a běžela celý prodejně pro banány, protože všichni tam jít nemohli, že jo, tak šla všem pro ty banány, aby jsme měli pro děti. Nebo v salámech třeba přišel nějaký salám jako uherák nebo něco, když byly svátky, tak zase někdo jiný šel pro ten uherák. Do drogérie třeba pro nějaký čistící přípravky, protože i čistící přípravky byly nedostatkový zboží. Nemůžeme být zatím se situací na trhu spokojení. Pořád ještě musíme dovážet některé druhy zboží, které bychom si měli doma vyrobit. Například toaletní papír. A když se na to podíváme blíže, za 15 rolíček bychom mohli dovést jednu kalkulačku. A my zase, když třeba přišly slipečky nebo obyčejný nítě strojový třeba, že jo, nebo zipy do bundy, tak jsme dali avízo, že zase něco máme my a že si teda můžou přijít. Obrázek všude stejný. Punčocháče nejsou, ani v Břeclavi nebyli. A přece jich na skladě našli při kontrole 290 kusů. Umíme vyrábět, ale stejně dobře i šidit. Je na čase pořádně si na to všechno posvítit. Inspektor prodeje zavolal, že má třeba pro sebe nebo pro svého známého, že potřebuje něco. Sdělil to našemu vedoucímu a náš vedoucí sdělil nám, že tady z toho, třeba z těch 10 kusů, musíme rezervovat 2-3x kusů pro někoho, kdo si proto přijde, protože je to avizovaný z vedení firmy. Velkou roli tady potom samozřejmě hrálo vytváření takových sítí vzájemných vztahů. To podpultové zboží se samozřejmě mnohem lépe prodávalo někomu, s kým jste se znala, kdo vlastně v tom byl také nějakým způsobem zapleten a nehrozilo tam teda nebezpečí, že by šlo o policejní provokaci nebo něco takového. No tak samozřejmě schánění souviselo se s známostmi, že? Tak když by člověk chtěl, dejme tomu, já nevím, gramofon, že? No, tak prostě se musel nejdřív pídit po někom, kdo má v oboru gramofonu nějaké styky a on pak zatelefonoval třeba za 3 neděle, hele, tamhle jeď, jo, a tam bude mít pro tebe gramofon, odvolej se na mě. No, když se nám podařilo tenkrát v té době něco sehnat, tak jsme měli ohromnou radost, že jsme to sehnali, že třeba děti budou mít něco, co nikdo jiný nemá. Koupili jsme si třeba nějaký hezký svetřík nebo něco a dokázali jsme si toho jinak vážit, než si toho váží dneska ty děti nebo ty mladí lidi, protože nás to stálo určitý úsilí. Měli jsme z toho ohromnou radost a považovali jsme si, že to teda máme. Scháním ledničku ani možný se na 40. Obyčejně to, co se schání, není. Tak hlavně ty fronty, aby nebyly a lepší zásobování by byla. Nakonec člověk získal to, co ho zajímalo a to, co chtěl mít, až na to, že prostě jeho kamarád nebo někdo stejného věku, pár set kilometrů na západ od našich hranic, to všechno prostě mohl jen tak obyčejně koupit v obchodě. A pak to přišlo. Na škole jste ten film ukázal a přišlo podmínečné vyloučení. No, takhle, ono to bylo vlastně jednodušší. Oni mě jako rovnou vyhodili, jako, jo, protože ten film
prostě, když se promítnul na těch klauzurách ten film, tak tam bylo asi 5 minut ticho v tom sále, protože všichni měli naděláno v šatech, že jo, ty pedagogové, protože si uvědomili, že to je může ohrozit taková věc, jo? Že jako dopustili, že něco takového vzniklo, a tak si mě povolal právě studijní proděkan Pecák, který mě řekl, že ví, že mě na té škole jako nenechali, jo? A že jediný, co mě může doporučit, abych ten ročník jako opakoval. Jo? A přistoupil jste na to? Já jsem na to přistoupil a myslím si, že jsem se rozhodl správně, protože no v ten moment, no prostě jsem se rozhodl tak, jak jsem se rozhodl. To znamená, že jsem akceptoval to opakování toho ročníku. Jo. A to byl takový jako obchod teda s tou školou, který jsem uzavřel. A pak přišel další paradox, že jste vlastně za ten film dostal cenu. Paradoxně byla to taková jako velmi politická jako katedra, že jo, dokumentu za komunistický éry. A přitom tam byla jako obrovská svoboda nebo tvůrčí jako takový kvas. Jo. A jedním z takových jako výrazů tohohle toho kvasu byl první ročník té studentské soutěže, kde se rozdávaly ty ceny, které se staly jako, myslím, poměrně slavnými, a to byly Maximy. Jo. A teďka to byl ten první ročník a všichni jako k tomu zlíželi a já jsem tam najednou se jako objevil na tom pódiu a dostal jsem cenu. Že jo? A to už jste opakoval ten ročník? To jsem opakoval ten ročník, takže to bylo všechno postavené na hlavu. Nevím, no prostě se ničím, no. Jsem nespokojený. Co je hlavní důvod třeba? No to sám nevím, nechte toho. Nedostatek na trhu řešili lidé různým způsobem. Třeba chodili na burzy. Tam se dalo sehnat všechno možné. Digitálky, deodoranty ve spreji a také kvalitní gramofonové desky zahraničních kapel. A právě hudební burzy byly dlouhá léta trnem v oku tehdejších představitelů moci. Z jakého důvodu? Dozvíte se v další reportáži. Jsme na místech legendárního srazu lidí, kteří prostě si vyměňovali desky za toho minulého režimu. Myslím si, že tenhle ten svah, ten tady opravdu zažil jako velmi, velmi pohnuté chvíle. V té druhé polovině 80. let, tak tady v tom parku se tady vlastně odehrávala burza s gramodeskama nebo s hudebněnama víceméně. To tady všude vlastně po tom chodníčku, tak tam byly rozestavené desky takhle po kraji. A vlastně víceméně pro normálního člověka to bylo neprůchodný, jo. Takže já nevím, tady mohlo být tak 400 lidí určitě, že jo, v tom prostoru. Tamhle odtud až tamhle někam, prostě ze strany na stranu strašně daleko stálo, já nevím, dá se to těžko odhadnout, 1000, 2000 lidí, kteří sem chodili, nebo na tu burzu chodili každou neděli dopoledne, někteří stávali už třeba v 5, aby tady byli včas, já jsem chodil tak na 8, na 9. Natěšený, protože člověk měl velkou radost z toho, že se zase něco děje, ono se toho moc nedělo v té době, a že ty desky a tu muziku, kterou má rád, že třeba něco prodá, co minule koupila, nelíbilo se mu to, koupí si něco nového nebo to vymění. Bylo tam to napětí té radosti, kterou vlastně, já myslím, že dneska už nikdo ani nezná, protože všechno je lehce dostupné. No, tak takhle to teda vypadalo zhruba, že každý tam měl na té své hromádce zase jiný zájmový desky, a, jo, ale v principu to průměrně to vypadalo takhle. Dalo se tady sehnat vlastně všechno, co se týkalo muziky, to znamená nosičů, teda jich tolik nebylo, takže byly akorát kazety a magnetofonové pásky, a ty se daly buď sehnat buď čistý, nebo nahraný už nějakýma věcma, který frčeli v té době.
a samozřejmě gramofonové desky, jak nový, tak starý, už použitý. Že? Já si vzpomínám na jednu situaci z té krče, že tam jeden člověk, ono to je trošku šílené, ono to dneska vypadá zběsile, ale že ten jeden kolega tam dostal epileptický záchvat. A lidi napřed, on se sebou mrsknul na zem a začal okolo sebe tak různě, napřed z jeho dosahu uklidili ty LPčka a teprve pak se začali věnovat těm oživovacím pokusům. Zní to strašně, ale je to tak. Dají se tady sehnat výteční skupiny, ale velmi draze. Jsou tu lidi, kteří prodávají desku od těch 250 do 300 a někdy i víc. No, tak do obchodu samozřejmě jsem chodil taky, ale to jsem si tak mohl koupit maximálně německý Pudis a polský SBB. A dost často se chodilo do maďarské kultury, ale samozřejmě, když jsem chtěl poslouchat tehdy hard rock, typu Deep Purple a Emerson, Lake Palmer a já nevím, Yes, tak to jsem samozřejmě do obchodu nemohl. To tady nebylo tenkrát. Obscenita, vulgarita, dlouhé vlasy a tak dále, co všechno, jakoby se ten režim neustále snažil vnucovat, že k tomuto typu hudby a k tomuto typu životního stylu patří a že to bude něco, co ta společnost také odsoudí. Více než 130 magnetofonových nenahraných a nahraných kazet, několik sluchátkových přehrávačů, větší množství videokazet a dalších věcí v celkové hodnotě skoro 20 000 korun, ke kterým se majitel zcela úmyslně nehlásil, našli příslušníci obvodní správy Sboru národní bezpečnosti z Prahy 6 ukryté nedaleko místa, kde se konala takzvaná černá burza. Když přijel ten zátah, tak vždycky ten prostor obklíčila dokola všechny únikové ty cesty, jo, a tam nějaká brána, ty okraje těch ulic, no a pak vevnitř kontrolovali ty občanky a případně si někoho vzali a odvezli ho Antonem do Bartolomějský. No. Ten zásah tady byl opravdu ze všech stran, ty policisti přišli a byly tady i takové věci, že opravdu jsme viděli kluka, který třeba vylez na strom a ten pes normálně se mu zakous do nohy a tahal ho dolů. A bylo to úplně nesmyslný, protože ty lidi opravdu nedělali vůbec nic, jo, jenom chtěli poslouchat prostě muziku, která se jim tady v tom státě nedostávala. Že? Já si dneska myslím zpětně za to, že kdyby chtěli tu burzu opravdu rozehnat, takže to udělali. Že z nějakého důvodu, jestli chtěli mít pod dohledem takové ty trošku podivnější typy, protože kontrolovali občanky, když přišli a tak dále, to nechávali být. Zatímco jedni zde chtěli vyměnit několik gramodesek, kazet či jiných věcí ze svých sbírek, druzí si zde otevřeli doslova obchod. A to v každém případě pro ně výnosný. A tak bylo určitě na místě, aby původ nadměrného množství zboží určeného ke spekulativnímu prodeji vysvětlili. A to právě někteří z návštěvníků černé burzy dost dobře neuměli. A také tedy čeká postih podle zákona. Já jsem přesvědčený, že jim vadilo hodně to, že ta muzika ty lidi strašným způsobem osvobozovala. Ta muzika, prostě když ten člověk tu muziku poslouchal, tak měl pocit, že to všechno okolo, co ho štve, že, jo, že nemůže někam vyjet na ten západ, že nemůže jít na koncert, tak jako lidi prostě 150 kilometrů od našich hranic, jo, že nežije ten člověk. Já si nedovedu představit, co by mě dneska donutilo, abych opravdu v jakémkoliv počasí, každou neděli šel stát 4 hodiny venku. Prostě já si myslím, že ten stimul byl tak strašně silný. Pravda, že ta muzika v té době byla jiná než dneska. No, po parcích a lesích to bylo do podle mě 87. roku a tam potom v tom roce 87 se povedla neskutečná věc, kdy se vlastně ta burza stala oficiální a podařilo se nám ji udělat oficiální ve Slovanském domě v centru Prahy. Když říkám oficiální, to znamená, že to muselo mít prostě nějakou hlavičku, museli se na tom podílet nějací lidé, kteří tenkrát byli angažováni ve Svazu mládeže. Vlastně se na tom tenkrát podíleli svazácký funkcionáři z Veřejné bezpečnosti Prahy 1. Hodně tomu napomohl jeden funkcionář dokonce nějakého místního výboru
KSČ v Praze 1. Spousta lidí prostě by se asi opravdu by si kupovala, poslouchala ty desky a o politiku by se vůbec nezajímala, ale po některých zkušenostech, po tom, když právě honili policajti kvůli tomu, že přišli na koncert, který se nakonec nekonal a pak ty lidi rozehnali, nebo protože že si chtěli koupit ty desky, tak se možná nakonec začala zajímat i o politiku a pak se třeba na tom Václavském náměstí objevili z úplně jiných důvodů. Mana. A jakým způsobem jste za socialismu scháněli zboží vy? Na burzách? Přes známé? A nebo vám snad nabídka zboží v obchodech vyhovovala? Pište, hlasujte a četujte s tvůrci našeho pořadu na www.retromanie.cz. A na téhleté adrese najdete i naši diváckou soutěž. Budeme rádi, když nám pošlete zajímavou retrofotku. Tohle to je cena, která čeká na vítěze. A já se na vás těším za týden. Na viděnou.